už si přemýšlela o tom, kdo by tím duchem mohl být? Tak mluv, Gito. Nechce se mi věřit, že ty nemáš nápad. Už mi jeden napad. Ono by to chtělo mít k tomu nápadu i tělo. Jsou to jen pocity. Ale díti. Je to lež, prachy, maska, plášť. A co láska? Jen zášť a lhář, co zakrývá tvář. Je to lež. Je to lež o maskách. Ale Esme, vždyť ona jí maska opravdu skryje tvář. Ale jen tu, co nosí na ven. Pánové, prosím.